Ahoj, strojáři. Doteď jsme se bavili o grafické metodě u soustav těles, které měly 0 stupňů volnosti. Dneska si ukážeme, jak grafickou metodou řešit soustavy, které mají 1 stupeň volnosti a jsou tedy pohyblivé. Jdeme na to. Vše si ukážeme na příkladu této soustavy těles. Máme tady těleso, které označím jako dvojku, to je nějaký zalomený trám, potom trojku, což bude tenhle ten eliptický disk a základní těleso bude jednička. Co je tady zvláštní, tak vidím, že na tom eliptickém disku je nějaký moment, silová dvojce, který neznám. Já mám navrhnout tak, aby nastala rovnováha na této soustavě těles. OK, tak na to půjdeme stejným způsobem jako vždycky. Tělesa už označená máme, teďka potřebujeme popsat vazby. Takže tohle bude vazba A, je to posunná vazba, potom je tady vazba B, podpora. No a ten eliptický disk může rotovat, nebo je zachycen tady v této rotační vazbě C. Ačko je vazba posuvná. A odebírá nám dva stupně volnosti. Bčko to je podpora, která nám odebírá jeden stupeň volnosti. No a vazba C to je rotační vazba, která taky odebírá dva stupně volnosti. Teďka můžeme na rozboru pohyblivosti. Pro celou soustavu platí, že množství stupňů volnosti, které tato soustava má, je 2 x 3, což mi značí počet těles krát to, že jedno těleso má 3 stupně volnosti v rovině. Minus ty stupně volnosti, které mi odebírají vazby. 2, 1 a 2. Což je 6 bez 5, takže celá ta soustava má jeden stupeň volnosti. A tady mám trochu problém v tom, že pokud ta soustava má jeden stupeň volnosti, tak se může hýbat. Pokud se může hýbat, tak už je to úloha kinematiky nebo dynamiky a to, co znám ze statiky, už je mi úplně na nic. Celá statika totiž stojí na předpokladu rovnováhy. No, ale ono to nebude až tak horké, protože já ten neznámý moment mám navrhnout tak, aby rovnováha nastala aby ta stoustava byla v situaci, kterou jsem schopen řešit ze statiky. Dobře, jak na to? Budeme opět pokračovat v tom, jak už jsme naučeni. Po rozboru pohyblivosti bych měl začít kreslit nositelkový obrazec. Kde vůbec začít, když není tady žádný binární nezatížený člen? <hým> Zkusil bych o toho, co vím jistě. Vím jistě, že směr nositelky v podpoře bude kolmy na směr vlastně tohohle prutu nebo trámu. Působiště síly je v samotné podpoře, takže nositelka B bude vypadat takto. O té rotační vazbě zatím moc nevím, ale když se podívám na to těleso 3, tak ta trojka je namáhána silovou dvojici, tedy dvojici rovnoběžných sil. Tady ta šipka a tahle ta šipka. No a aby nastala rovnováha na tomhle disku, tak dvojice sil musí být vyrušena dvojici sil opačného směru. O rotační vazbě vím, že působiště síly v ní je v samotné rotační vazbě, takže potřebuju zjistit jenom směr té síly. Ty síly jsou rovnoběžné, takže když vím, že B má tenhle ten zelený směr, no tak C musí mít Taky rovnoběžný směr. Takže tento. Na no poslední, co mi zbývá, je najít nositelku v vazbě A. To těleso 2 je zatíženo silou FB, u které znám směr, to je tady tenhle, ten zelený. Potom silou F, která podle věty o třech silách protne nositelku B zde. No a závěr věty o třech silách mi říká, že v tomto bodě se musí protnout všechny nositelky sil na tělese. Takže vazbu z A vysunu sem do tohohle bodu, třeba fialovou. No a protože je to vazba posuvná, tak ten směr musí být kolmy na směr vedení. Já to zkusím ještě trošku přesnějíc. Tak, tohle bude nositelka síly FA. Jo, tady ještě popsat nositelku FC. A máme nositelkový obrazec zakreslený. Teďka můžeme na silový obrazec. Silové obrazce můžu začít kreslit pouze na tělese, kde znám aspoň velikost jedné síly, což je těleso 2. Takže tohleto je síla F, musím vytvořit uzavřený obrazec. Přičemž znám směr B a znám směr síly FA. No a ty síly v tomto obrazci musí vytvořit rovnováhu. Takže potřebuju šipky tak, aby točily stejným směrem. Takže zelená takto a fialová takto. A fialovou FA. A tady ta zelená je F, B. Fajn, teďka se můžeme dostat na to druhé těleso, kde jsme neznali žádné zatížení. Proto jsme tam nemohli začít ani kreslit ty silové obrazce. Na to těleso 3 mi působí síla Fb, ale protože znám Fb na dvojce, tak při přecházení na trojku musím otočit sílu Fb. Zbývá mi ještě z těch vazebných sil vyřešit FC. Teď je to už fakt jednoduché, ale trvalo mi strašně dlouho přijít na to, jak to podat. A vaďme se k tomu, co jsem říkal, jak je namáháno to těleso 3, ten disk. Na něj působí moment M, tedy dvojce sil. A já jsem říkal, že ten moment sil může být vyrušen nebo uveden do statické rovnováhy pouze opačným protimomentem. Takže pokud FB míří dolů a síla FC míří, teda nemíří, má směr taky rovnoběžný, tak aby vznikl moment sil, tak musí mířit opačným směrem. Takže FC musí být takto. Vlastně nechápu, proč to mám červeně, dáme to modře, ať držím barvu. Jo, takhle FC. No, a tenhle ten moment, tahle ta silová dvojce, vytváří opačný moment, než ten moment, který mám navrhnout. Takže se dostávám k výsledku té úlohy jako celku že ten moment M vypadá přesně opačně. Takže tohle to je síla, kterou si označím jako FM, tohle taky FM, jsou na nějaké vzdálenosti malé d, přičemž ta vzdálenost, ona to úplně nevypadá, ale je úplně lauter stejná jako tato. No a pokud bych to dělal hodně přesně, tak můžu říct, že velikost toho momentu, je fm krát d. Tohle video nakonec trvalo trochu méně, než jsem čekal. Je to celkem totiž jednoduché. Hlavní, co se tady nesmí stát, je, že se nesmíte nechat vystrašit tím, že vám tu vznikne nějaký jeden stupeň volnosti. Neznamená to, že jste udělali špatně rozbor pohyblivosti a nesnažte se to uměle nějak jako do dohodit na to, aby tady byla nula tím, že zde zvednete nějaký stupeň volnosti, který vám odebírá vazba. Jo, samo to sobě to není dobře a to, že tady máme jeden stupeň volnosti, je úplně v pořádku, protože ta soustava se může hýbat a mým úkolem je navrhnout to zatížení, v našem případě moment tak, aby celá soustava byla v rovnováze. Díky moc za dokoukání videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A pokud si potřebuješ grafickou metodu řádně procvičit, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. Dal jsem do ní hodně úloh na pohyblivé i nepohyblivé soustavy, které za dvě hodiny vyřešíme pomocí vět o dvou, třech silách nebo kluma nebo přímkou. Takže úlohy na grafickou metodu si už budeš dávat levou zadní. Měj se.